Toto setkání uvedl krátkým
proslovem o tom, jakým způsobem vlastně česká televize, nejen česká televize, ale všechny ostatní srovnatelné televize pokrývají zahraniční události. Budu samozřejmě se soustředit především na události, které jsou toho typu, jako je občanská válka v Sýrii. Já nevím, jestli jste studenti žurnalistiky nebo jiný obor, budete tady studentů žurnalistiky, který budou opakovat věci, které dávno znají. To není většina, tak si ten krátký úvod možná mohu dovolit. Česká televize, stejně jako všechny ostatní televize, které dělají seriózní zpravodajství, při pokrývání zahraničních událostí vychází ze dvou základních a několika doplňkových zdrojů. Ty dva základní zdroje, respektive ten první, který má povahu jakéhosi odrazového můstku, jakési základny, jakéhosi bezpečného přístavu, který tam pořád je, který se můžete opřít, do kterého se můžete vrátit, je agenturní zpravodajství. Česká televize využívá servis dvou největších zpravodajských agentur na světě, tedy agentury Reuters a agentury Associated Press AP. A materiály, které do redakce od těchto dvou agentur každý den a každou noc, 24 hodin denně, proudí, jsou základem pro tvorbu zahraničního zpravodajství. Jenom na agentury se samozřejmě spoléhat nemůžeme. Některé televize se na ně spoléhají prakticky výlučně, některé mají takový mix podobný České televizi, některé mají se spoléhají na vlastní zdroje, o tom později. Jenom v krátkosti, proč jsem o agenturním zpravodajství mluvil jako o jakési odrazové desce nebo bezpečném přístavu. To agenturní zpravodajství má pro televizi, která funguje podobně jako česká televize, to znamená středně velká evropská, většinou veřejnoprávní televize, jednu velkou výhodu. Je vždycky tady, můžeme se na něho spolehnout. Poskytuje nám o každé zahraniční události ucelený obrázek. Můžeme se spolehnout na to, že budeme mít plus minus to tež, co mají všichni ostatní. Ať se stane cokoliv, ať je to volba papeže v Římě, teroristický útok v Bagdádu nebo cokoliv jiného, můžeme se spolehnout na to, že co je možné o té události ani ne tak možná vědět, jako spíš natočit, obrazově podchytit, tak to budeme mít. Samozřejmě agenturní zpravodajství má také několik zásadních nevýhod. A ta, řekl bych, největší z nich je ta, že já jsem to paradoxně jmenoval tak jako jednu z výhod, že máme to, co všichni ostatní. To je na jednu stranu uklidňující, ale na druhou stranu se tím nijak neodlišujeme. Jsme prostě stejní jako všichni ostatní a to agenturní zpravodajství se přizpůsobuje tomu, že má spoustu zákazníků, nebere příliš ohled na to, že nějaká česká televize v České republice má nějaké specifické potřeby. To agenturní zpravodajství je korektní, je profesionální, ale z pohledu diváka by bylo, kdyby televize spolehala pouze na něj, příliš ploché, příliš odcizené. Proto všechny televize na světě, které mají zájem poskytovat svým divákům kvalitní, seriózní zpravodajský servis, se jako o druhou nohu opírají o vlastní zpravodajství, o vlastní reportéry, vlastní zpravodaje. Samozřejmě míra toho mixu, agentura, vlastní práce reportérská, je u rukou každé televize jiná. Něco jiného je BBC, která pokrývá vlastními zpravodaji prakticky celý svět. Na Blízkém východě má několik štábů stabilně. Něco jiného je Česká televize, která tímto způsobem stabilním pokrytím pokrývá okolní země, nejdůležitější země, jako jsou Spojené státy, Rusko, Brusel a podobně. Samozřejmě, že i práce vlastních zpravodajů, vlastních reportérů má svoje výhody a nevýhody pro redakci zahraničního zpravodajství. Ty nevýhody jsou v zásadě dvě. Za prvé, aby vlastní zpravodaj nebo vlastní reportér mohl od někud poslat nějakou zprávu, tak tam napřed musí být. Což není ve všech případech jednoduché, někde to problém není, jinde, a to je třeba případ Sýrie, je to problém zásadní. A druhá nevýhoda, kdyby se televize spoléhala pouze na práci vlastních zpravodajů, tak by se dostala do opačné pasti, než která ji hrozí
při používání agentivního zpravodajství. Zpravodaj je jeden, má dvě oči, většinou je s kameramanem, tak se mohou dívat každý na jinou stranu, ale stejně vidí jenom výsek skutečnosti, vidí jenom část. Ale výhoda je zase v tom, že jejich pohled je mnohem blížší tomu, co by ten divák viděl, kdyby na tom místě byl sám. Ta práce je mnohem plastičtější, zaujímá nějaká drobnost, která v rámci nějaké velké události prostě agenturním zpravodajství pojatá být nemůže. Ale zpravodajství, které využívá tento zdroj, tak je daleko plastičtější, reportážnější, divácky atraktivnější. Samozřejmě oba dva ty zdroje jsou naprosto legitimní a oba jsou dokonce, řekl bych, nutné, pokud chceme poskytovat divákům ten ucelený obrázek i ty pohledy reportážní, divácky atraktivní. Můžete si to představit například třeba nějaké živelné katastrofy, třeba zemětřesení. Agenturní zpravodajství vás prostě zprostředkuje ucelený obrázek. Řekne vám, že za tím bylo 10 000 lidí a že dalších 100 000 lidí přišlo o střechu nad hlavou. Vlastní reportážní práce na místě vám ukáže konkrétní rodinu, která přišla o střechu nad hlavou. Ukáže vám těžkou techniku, která rozebírá dům, ve kterém možná ještě někdo přežil. Je to jako kdybyste tam byli sami. A samozřejmě jedno bez druhého vytváří obrázek, který není úplný, ale jedno s druhým dává dohromady takový mix pohledu na dění ve světě, který si myslím je ideální nebo nejlepší, které lze dosáhnout. Já jsem mluvil ještě o vedlejších zdrojích, které používá Česká televize. Z těch bych zmínil jeden, který je takovým mezistupněm mezi agenturním zpravodajstvím a vlastní prací reportéra v terénu. A to je práce cizích reportérů, které můžeme využívat. Česká televize je člen Evropské vysílací unie EBU a jako člen této organizace má přístup k materiálu, které natočili moji kolegové v místě, kde působí, kde třeba Česká televize nikoho nemá. Na my můžeme použít práci třeba dánského reportéra, dánskou reportáž. Můžeme obohatit nějakou agenturní zprávu z místa, kde třeba sami nikoho nemáme. Můžeme obohatit reportážní prvky. Samozřejmě není to plnohodnotná reportáž, nikdy nemůže být, ale je to takový mezistupeň, které teď tak často využíváme. Mě mluví do třetí osoby, protože v České televizi už nepracuju, ale když jsem tam 13 let, tak pořád cítím tak nějak jako doma, takže budu mluvit v první osobě, možná jeho čísla občas možná. Práce vlastního zpravodaje má pro každou redakci ještě jednu zásadní výhodu. A to je ta, že člověk, který se systematicky věnuje některé zemi, problematice, lokalitě, tak potom, i když na tom místě někdy není, když se tam něco děje, co je potřeba zpracovat, tak může i to agenturní zpravodajství, i tu agenturní zprávu napsat z pozice někoho, kdo to na místě zná. Nemusí se spolehnout jen na ten materiál, který mu pošle AP. Nemusí slepě překládat nějakou popisku materiálu, ale může dodat něco svého, svoje znalosti, svoje postřehy. Často mývá v místě kontakty, může jim za to reklamovat, může prostě tam dodat něco svého. Takže i zpravodaj nebo reportér, který zrovna v terénu není, ale je v Praze v redakci, tak má obvykle pokrývat ty své ta svá místa, jo, tu svou specializaci i z agentur a samozřejmě, pokud to tam zná, tak je schopen tam dát přidanou hodnotu, kterou by normální člověk, který v té lokalitě nebyl, nikdy nebyl schopen zprostředkovat. V případě války v Sýrii, to určitě jste si všichni všimli, hodně se to diskutovalo na odborných serverech i mezi lidmi. Tam přistupuje ještě jeden zdroj, čtvrtý zdroj. A v případě války v Sýrii byl využit způsobem, který nikdy předtím v historii televizní žurnalistiky nebyl. Víte, co mám na mysli? Amatérská videa. Videa natočená na mobilní telefony. Ne, že by
než bychom je nepoužívali nikdy předtím. V případě třeba povstání v Libii to ze začátku byl také hlavní zdroj obrazového materiálu, který Česká televize a ostatní televize využívaly. Ale v případě povstání v Libii poměrně brzo došlo k situaci, kdy alespoň do části té země mohla média. Libie se poměrně brzy rozdělila na ten západ, východ, do Bengází se dalo dostat z Egypta, bylo možné tam pracovat, takže televize přestaly být relativně brzo odkázány na to, co dostali od těch občanských zdrojů, od těch lidí, kteří se těch událostí přímo účastní a kromě toho je ještě dokumentují. V Sýrii tato situace, kdy televize, především televize, protože protištěná média není takový problém, to zpravodajství dělat. Jim také chybí informace, stejně tak jako nám, ale nám chybí ještě něco víc, nám chybí obrazový materiál. Bez obrazového materiálu se nedá udělat televizní reportáž. A ten problém, který čelili televize v Sýrii, byl naprosto unikátní v tom, že to byla naprosto uzavřená země od tou dobu, nedalo se tam dostat, děla se tam událost obrovského významu, kterou ty televize nemohly ignorovat, museli o ní informovat. A to byl důvod, který vedl k bezprecedentnímu rozšíření a použití těch amatérských záběrů ve zpravodajství. Neslo to obrovské problémy, neslo to velké diskuze, co je možné vysílat, co není možné, jak je možné ověřit, jestli je to autentické, jak je možné ověřit, jestli na těch záběrech skutečně je to, co nějaký textový doprovod k ním tvrdí, že tam je. To byl velký problém, který všechny redakce museli řešit. Já to tady zmiňuji jenom proto, že debata o zdrojích televizního zpravodajství, když je o Sýrii, rozhodně nemohla být kompletní. Kdybych tuto věc nezmínil, můžeme se k ní potom třeba vrátit, jestli vás to bude zajímat. Česká televize se samozřejmě od samého začátku snažila v případě konfliktu v Sýrii nespoléhat jen na to, co dostává od agentur, eventuálně co najde na internetu, ale uvažovala, jak do Sýrie dostat svůj vlastní tým, jak tu situaci tam vidět na vlastní oči a zprostředkovat tento pohled našim divákům. Ze začátku to byl velký problém, daleko větší problém než v případě předchozích zemí, kde arabské jaro, arabské povstání propuklo dřív. V Tunisku jsme měli štát, v Egyptě jsme několikrát měli štát, v Libii jsme měli také několikrát štát, v Sýrii jsme se dostali před zásadní problém. Do Sýrie se prostě od března 2011, kdy to povstání vypuklo, tuším, že skoro přesně na den, před dvěma lety, 15. března je to datum, opravdu mě, jestli se pletu, myslím, že 15. března to bylo 18. Tak jo. První moment, kdy jsme mohli vidět nebo zažít realitu v Sýrii, nebo syrskou realitu, nemohu říkat v Sýrii, protože jsme ještě v Sýrii nebyli, ale syrskou realitu, objektivem vlastní kamery přišel v červnu 2011, to znamená nějaké 3 měsíce po vypuknutí toho povstání. Tehdy jsem byl já a kameraman Jan Línek v Turecku, kde jsme pokrývali turecké parlamentní volby. Z toho okolností právě během těch 10 dnů zhruba, které jsme tam strávili, došlo k eskalaci problémů s uprchlíky na syrsko-turecké hranici. Ty uprchlíci, kteří přecházeli směrem do Turecka, kteří začínali proudit do Turecka, se začínali počítat na tisíce a zhruba v polovině toho našeho pobytu v Istanbulu jsme po konzultaci s vedením redakce dospěli k názoru, že je potřeba opustit to původně plánované téma na parlamentní volby v Turecku a přesunout se na jih Turecka a pokusit se natočit nějakou reportáž o té situaci tam. Já se pokusím tady ukázat mapu, kterou jsem si připravil. Tak,
Je to vidět? Je to přečtení. Takže v červnu 2011 jsem se s kameramanem Janem Línkem přesunul z Istanbulu do města Antakya a vytvořili jsme si tam takovou základnu pro pokrývání situace, která se odehrávala na turecko-syrské hranici ve městě Jaila Dagi na turecké straně, které vidíte tam úplně vlevo dole. To je takový zvláštní cípek Turecka, ten, který tam zasahuje na úplný jih. A tehdy syrská armáda vedla boje nebo vedla operaci kolem toho města Jisr al-Shubur, které vidíte přes hranici z toho Jaila Dagi, a tisíce lidí od tam a z jiných míst Sýrie prchali právě do tohoto cípku Turecka, který je etnicky poměrně promíchaný. Tam je spousta arabsky mluvících obyvatel, spousta Syřanů tam má příbuzné, takže prchali právě sem. Já jsem si z každé svojí cesty do Sýrie nebo na syrské hranice, v tomto případě ještě stále, připravil jednu reportáž, kterou bych vám chtěl ukázat. A jestli se mě to podaří spustit, tak bych vám teď ukázal. Tak bych vám teď ukázal reportáž, jednu z reportáží, kterou jsme natočili právě v Jaila Dagi v červnu 2011. Já se omlouvám, že budu muset pravděpodobně přežít reklamu. Bohužel to nejde přeskočit. Takže chvilku padla na reklamu. A pak pustím vizbu. Na severu Sýrie pokračují. Vládní televize mluví o tvrdém zásahu svých jednotek ve městě Jisr al-Shubur. Armáda údajně bojuje s kriminálníky, kteří pozabíjali 120 policistů. Opoziční zdroje ale mluví o krvavém utlačování jakékoliv kritiky vládě prezidenta Asada. Ze země utíkají do Turecka tisíce lidí. No a my máme přímo na turecko-syrské hranici našeho zpravodaje Jana Moláčka. Honzo, jaká je situace na místě a co se z ní dá vyčíst vzhledem dění v samotné Sýrii, kde se ovšem jakékoliv informace zjišťují a ověřují jen velmi těžko? Nevím, jestli jste měli možnost vidět dobrý večer před chvílí tady do uprchlického tábora, před kterým právě stojím, zajela další sanitka, což pravděpodobně znamená, že ze syrské hranice sem dopravili další skupinu, nebo možná jenom jednoho nebo dva syrské uprchlíky s nějakým zraněním, ošetří je v těch zdravotnických stanech, které jsou za mnou. Jinak syrské území, které jsme dnes viděli, to znamená ty protilehlé kopce, viditelné odsud z tureckého území, působí jako oáza klidu a míru, ale je to velmi klamné zdání a je ve velmi ostrém kontrastu s tím, co říkají lidé, kteří odtud přišli, syrští uprchlíci, s kterými jsme mluvili a kteří všichni do jednoho mluví o velmi brutální kampani syrské armády proti civilnímu obyvatelstvu té oblasti. Myslím si, že není jediný zločin, těžký, vážný zločin proti lidskosti, ze kterého by vojáky neobvinovali. A oni neobvinují, ale také svá slova dokládají fotografiemi a videozáznamy na svých mobilních telefonech. Jeden uprchlík nám třeba dnes ukazoval videozáznam mrtvého těla, které neslo známky tak brutálního mučení, že jsme v žádném případě ho nemohli použít, tento materiál v reportáži, kterou za chvíli vidíte. Čili odsud z Turecka to vypadá, že bohužel není žádná pochybnost o tom, že nějakých 30 nebo 40 kilometrů odsud se odehrává opravdu velmi brutální masakr namířen proti bezbranným civilním obyvatelům severní Sýrie.
Ještě dodám, že Syřanům, kterým se podařilo uprchnout sem do Turecka, jsou v bezpečí, nemusí se bát o svůj život, minimálně tedy ti, kteří nemají nějaké vážné zranění, a takových je také dost. Ale turecké úřady, turecký červený půlměsíc, policie, armáda tu situaci zatím s přehledem zvládá. Ten počet uprchlíků, který se odhaduje někde mezi 5 a 10 tisíc, zatím není tak vysoký, aby tady hrozila nějaká humanitární katastrofa nebo něco podobného. To je všechno, pojďme se podívat na vizuální reportáž. Tihle Syřané už jsou v bezpečí v tureckém uprchlickém táboře ve městě Jajorlaki hned za hranicí obou zemí. Děti jako by ani nepostřehli, že jsou v novém domově. Dospělí působí vyčerpaně, mnozí jsou očividně zranění a nemocní. Někomu stačí pomoc partnera, někdo potřebuje berle, někdo se na nohy nepostaví vůbec. Stejně jako celá Sýrie, i tyto tábory jsou pro novináře zatím tabu. Jen z dálky je možné si udělat představu, kolik lidí v nich našlo útočiště a v jakém jsou stavu. I odtud ale vidíme, že někteří z uprchlíků, kterým se věnují lékaři v těchto zdravotnických stanech, mají vážná zranění. Turecké úřady tábory čím dál víc uzavírají, přesto syrští uprchlíci se tady v okolí najdou. Mnozí přecházejí hranici denně, nosí do Sýrie potraviny a další potřeby. Když jsem viděl, co se děje, utekl jsem s ženou a dítětem. Všichni u sebe mají mobily plné stejných videozáznamů, demonstrace, nepokoje, mrtví a zranění. Lidé soubory ochotně nabízejí, sami ale ještě šumit nechtějí. Vojáci nezabíjeli jen lidi, ale i zvířata a pálili obilí na polích. Tento muž vysvětluje, že video natočil před pár dny kousek pod námi na hraničním stanovišti, kde turečtí vojáci přijímají uprchlíky. Skupina žen tam přivezla zraněného muže, než se k němu ale dostala pomoc, přímo na hranici zemřel. Nejjižnější cíl Turecka nabízí jen malý průhled do situace v Sýrii. To, co se děje tady, ale potvrzuje ty nejhorší obavy ohledně toho, co se odehrává tam. Je Moláček, Česká televize, turecko-syrská hranice. Takže tohle byla reportáž z června 2011 z turecko-syrské hranice z doby, kdy v Turecku bylo 5 až 10 tisíc, jestli si dobře pamatuju svoje vlastní informace, které jsem teď slyšel, 5 až 10 tisíc uprchlíků, což samozřejmě z dnešního pohledu vypadá jako skoro nemožná věc. Tak. My jsme se z Turecka vrátili z této reportážní cesty, aniž bychom jedinkrát se dotkli syrského území. Přiblížili jsme se vlastně na půl kilometru. A dlouho se neobjevovala žádná další možnost, jak se Sýrii víc přiblížit, jak se dostat blíž k tomu dění, které tam probíhalo, o kterém jsme museli informovat. Další možnost, mnohem lákavější, se objevila až na přelomu let 2011 až 2012. Někdy v prosinci 2011 začala v Sýrii působit pozorovatelská mise Ligy arabských států a jednou z podmínek dohodnutých se syrskou vládou byla i ta, že novináři by teoreticky měli volný přístup a možnost práci těch arabských pozorovatelů pokrývat. Dostali jsme zprávu, že by snad mělo být možné, v případě, že si zažádáme o vízum, že by snad mělo být možné dostat syrské vízum, syrské novinářské vízum, a tak jsme to zkusili, protože jsme ho dostali. Tohle věc, kterou jsme si do té doby nedokázali představit, prakticky žádný novinář v Sýrii nepůsobil. Ale my jsme krátce po novém roce 2012 měli v pase novinářská víza, ta víza byla platná na 3 měsíce a mohli jsme do Sýrie jenom vstoupit na 3 dny. Samozřejmě přemýšleli jsme, jak tuto nepříliš dlouhou dobu co nejlépe zužitkovat, kdy se do Sýrie vydat, a zvítězil názor, že bychom s tím neměli otálet, protože by si to taky syrská vláda mohla rozmyslet, nebo by ta Liga, nebo ta mise Ligy arabských států mohla nějak nečekaně skončit a my bychom o tu příležitost nerady přišli. Takže jsme velmi brzy do Sýrie odletěli. Strávili jsme v Sýrii ne 3, ale tuším 6 nebo 7 dní, to vízum nám prodloužili. Byli jsme pod kontrolou syrské vlády, museli jsme se hlásit na instituci, které říkali ministerstvo informací. Mohli jsme se volně pohybovat víceméně po Damašku. Nemohli jsme navštívit žádné místo, kde se
bojuje. Hlavním místem, hlavním ohniskem bojů tehdy bylo město Homs. My jsme do města Homs samozřejmě chtěli, protože to zkrátka dobře bylo tehdy hlavní místo, kde se ten konflikt odehrával. Ministerstvo informací pořádalo pro ty oficiálně akreditované novináře, ono to v této souvislosti nezní asi úplně hodně zvolené slovo, ale nemám lepší zájezdy, které spočívaly v tom, že se zájemci o cestu do Homsu naložili do autobusu a odvezli na místo, tam se jim ukázalo něco, co syrská vláda považovala za vhodné, aby viděli. No a pak se odvezli zpátky do Damašku. Samozřejmě nebyli jsme jediní, kdo dostal vízum, novinářů z mnoha zemí byla spousta a vedlo to bohužel i k tomu, že byla první oběť mezi novináři. Týden před naším příjezdem, necelý týden před naším příjezdem, zemřel právě v Homsu a právě na takovémto press tripu zájezdu francouzský fotograf, který, pokud se nepletu, byl první obětí z řad západních novinářů toho syrského konfliktu. Jsme se o jeho smrti dozvěděli, když jsme přestupovali k Istanbulu na letišti cestou do Damašku. Na náladě nám to nepřidalo, ale měli jsme větší štěstí. Nic se nám nestalo. Já bych si teď dovolil vám pustit reportáž, kterou jsme natočili právě na takovém zájezdu Homsu. Je to materiál točený převážně z autobusu, protože nebyla možnost z něho příliš často vystupovat. Točil ho kameraman Martin Boubín. Možná, že je hodná příležitost teď, abych také zdůraznil práci kameramanů, protože úspěšná reportáž stojí do značné míry na spolupráci reportéra s kameramanem a jak Honza Línek, který točil tu předchozí věc, tak Martin Boubín, kterou vidíte teď, jsou vynikající kameramani. Martin Boubín teď zrovna je jako stálý kameraman našeho štábu ve Washingtonu ve Spojených státech, takže když vidíte nějakou reportáž z Ameriky v Královstech, tak ji točil on. Podívejte se teď na reportáž točenou Homsu pod dohledem syrského režimu. Město syrského povstání, opevněné vojenské palposty nejen na příjezdových silnicích, ale i v samotném centru, Homs se proměnil ve válečnou zónu. Vyliněnými ulicemi kolem zavřených obchodů míříme se zhruba 20 novinářů a vládním doprovodem na místo, které nesmí žádný oficiálně akreditovaný reportér vynechat. I tady v Homsu, stejně jako už několikrát předtím jinde v Sýrii, platí naše první návštěva vojákům zraněným v bojích s takzvanými teroristy. Tento muž se podle svých slov dostal pod palmu přihlídce na nedaleké hranici s Libanonem, odkud povstalci do Homsu pašují zbraně. Ptáme se, zda zná někoho, kdo přeběhl k syrské svobodné armádě. لا ما في أبدا يعني في شنب إنه أنا اللي طلع ودعاء إنه في شنب ما قد بجيش. Ošetřovatelé nás pak vedou k tělu muže s prostřelenou hlavou. Podle jejich slov to byl úředník místní samosprávy, kterého ozbrojenci přepadli na cestě do práce. Klešnikov. Jediné místo kromě nemocnice, kde smějí novináři z autobusu vystoupit, je čtvrť Zahra, obývaná převážně alávity, přívrženci režimu. I tato relativně klidná část Homsu působí jako všechno jiné, jenom ne arabské město. Žádný dopravní ani nákupní chaos, lidé postávají mlčí a nedůvěřivě hledí na každého, koho neznají. Místní lidé odmítají, že by se ve městě konaly protivládní demonstrace, jsou to prý jen smyšlenky západních médií. Po celou dobu naší návštěvy je všude kolem cítit napětí. Už jedna tragédie ukázala, že je skutečné. Přesně takový hloubček místních obyvatel novináři se minulý týden ve středu stal terčem útoku, při kterém zahynul mimo jiné i francouzský reportér. Autobus široce objíždí povstalecké části města a najednou se pro nás zcela nečekaně vrací na dálnici do Damašku, prý z bezpečnostních důvodů. Jan Voláček, Česká televize, Homs, Sýrie. Takže to jsme se přesunuli do roku 2012, do léta 2012, kdy bylo konference do Sýrie, na reportážní cestu, která ovšem probíhala pod dohledem syrské vlády,
dostat, bylo možné tam natočit materiály, které byly opravdu ze Sýrie, ale pořád ještě byl velký problém přinést nezávislou reportáž o skutečné válce v Sýrii. Ta válka tam tehdy probíhala, ta válka probíhala přímo v Homsu. Viděli jste v té reportáži, že zkrátka dobře žádnou válku natočit nebylo možné za těchto podmínek. Takže ten úkol zprostředkovat válku v Sýrii vlastníma očima splněn nebyl. Byli jsme rádi, že jsme na ní byli jsme rádi za to, co se nám na ní podařilo, ale rozhodně jsme nepřestali se snažit do Sýrie dostat. Situace v Sýrii se samozřejmě vyvíjela a v létě 2012 nastala situace, kterou jsme považovali za moment, kdy stojí za to se o cestu do Sýrie pokusit znovu. Tehdy totiž povstalci na severu Sýrie ovládli dostatečně velké části území, aby tam vybudovali jakési svoje zákony. Dostali pod kontrolu některé hraniční přechody s Tureckem a my jsme měli informaci od novinářů, s kterými se známe, s kterými neformálně si voláme a vyměňujeme si informace z místa, že je možné do Sýrie z Turecka přijít bez oficiálního víza, bez pozvání syrské vlády. Tak jsme to zkusili a byla to pravda, pohybilo se nám to, já vám ještě jednou ukážu tu mapu, kterou jsem už ukazoval. Tentokrát jsme nepřiletěli do Antakie, ale do Gaziantepu. To je město asi 200 km dál na východ, asi 50 km od turecko-syrské hranice. Tam jsme měli jakousi základnu, z které jsme každý den jezdili do města Kilis, to je pohraniční město v Turecku, které z něhož vede silnice na jih do Aleppa, na které je jeden z takových větších hraničních přechodů mezi oběma zeměmi. A ten hraniční přechod měli pod kontrolou odpůrci Bašar Asada, povstalci, a jak turecká strana, tak oni nás nechali přejít, ten měli s tím problém. My jsme strávili několik dní, asi dva, točením v té bezprostřední blízkosti hranice. Zajímali jsme se o to, jak pevná je kontrola povstalců nad hraničním přechodem, nad tou silnicí, nad důležitými místy. Tam to město Azaz, které vidíte hned na jih od Kilisu přes hranici, se stalo takovou jakousi výspou toho povstaleckého režimu, když to řeknu takhle v uvozovkách. Bylo tam jakési tiskové středisko povstalecké, kde bylo možné získávat informace. Samozřejmě museli jsme mít na paměti, že jsou to informace druhé bojující strany, že to nejsou žádné nezávislé informace, ale jinak to při pokrývání válečných konfliktů prostě není. A z toho Azazu jsme jeli do Aleppa. Tehdy bylo hlavním centrem bojů v Sýrii právě město Aleppo, konec konců je jim dodnes, i když samozřejmě bojuje se jenom tam, ale bohužel i toto největší syrské město stále ještě je centrem obrovských a velmi krutých bojů. A právě tak tomu bylo i v srpnu 2012, když jsme tam byli my. Já teď pustím reportáž, kterou jsme natočili v Aleppu, kdy konečně jsme mohli divákům České televize zprostředkovat válku, syrskou občanskou válku, tak jak skutečně vypadá. Syrský režim zesiluje bombardování povstaleckých bašt. Těžké boje přitom znovu vypukly také na jih Damašku, o kterém vláda opakovaně prohlásila, že ho má kontrolu. Nejtvrdší srážky ale pokračují v Aleppu, přímo na hlavní frontové linii občanské války, kam se Česká televize dostala jako jediná z našich médií, natáčeli reportéry Moláček a kameraman Ondřej Urbaník. Tady rozhodují zbraně o vítězství v syrské občanské válce.
až podstoupila alespoň pro tuto chvíli území kontrolované povstalci, o příští roky už se bojuje. Ještě nedávno studovali, pracovali a nebo mnohdy sloužili v syrské armádě, teď válčí proti ním. Doprovázíme oddíl svobodné syrské armády ve čtvrti nedaleko letiště. To je jednou z bašt Asadova režimu. Odtud jeho vojáci útočí, tak jako právě teď. What I know what happened is the army is trying to advance towards us from one area, I think from the airport. Boj začíná. Brzo se o zaprášené zdi domů kolem nás už neodráží jako zvěnavý střelů, ale taky střely samotné. Povstalci každou chvíli z obava vyhledí nahoru. Tam krouží vrtulník proti raketám. Nemají žádnou pravdu. Přichází informace, že se syrští vojáci snaží dostat do nějakého objektu. Rozuměl jsem, že je to továrna, která má ležet někde tímto směrem. Stále zřetelněji je slyšet silný naftový motor a skřípění pásů. Z okolních domů rychle odcházejí poslední civilisté. To už je jich zmy, potřásají výstřely z tanků. Rebelové přinášejí protitankové granáty. Odpalují celkem 4 nebo 5. Svobodná syrská armáda působí v akci až překvapivě spořádaně. Výzbrojí ale Asadově vojsku pořád konkurovat nemůže. He coming now, he push me. Without this. We got it. Zatím ale umírají jiní. Tady matka a její 3 děti. O chvíli později přivážejí lidé i otce rodiny. Všechny vyhrabali z trosek domu, na který dopadla raketa. Těla leží na chodníku před nemocnicí, taky poškozenou bombami. Zdravotníci odkládají ledem. Víc dělat nemohou. Před bombardováním není úniku. Odpůrci režimu se zoufale snaží získat zbraně, které by jeho převahu ve vzduchu zlomily. Zatím jich ale mají jen málo. Mohou dělat jen to, co dělají každý den. Bojovat. Po každou ulici. Později dostáváme zprávu, že svobodná syrská armáda tento úder odrazila. Konec v zatím nerozhodné a o to tragičtější bitvě o Aleppo se tím ale nepřiblížil. Nikdo neví, kolik dnů střetu, jako byl tento, a mrtvých do nich ještě chvíli. Tito bojovníci mají pro tuto chvíli po akci, ale téměř jistě taky před akcí. Bitva o Aleppo bude pravděpodobně ještě dlouhá, jako Láček, Česká televize Aleppo. Další ostrá kritika zvyšování. Takže to byl srpen 2012 a moje poslední cesta do Sýrie, která byla bez vědomí syrské vlády, respektive bez vědomí syrská vláda, protože mě věděla hned po té, co jsem odvysílal první reportáž v televizi, ale vzhledem k tomu, že jsme se pohybovali pouze na území, které ovládali povstalci, tak jsme z toho žádný problém přímo v Sýrii neměli, pustilo to jen to, že se do Sýrie pravděpodobně s oficiálním vízem nějakou dobu nepodívám. Já jsem chtěl ještě ukázat pár věcí, které se týkají naší práce právě v Aleppu. Koukám se, kolik je hodin, 18.45, možná, že ještě pár minut, než dám prostor dotazů. Jo? Možná vzpomínáte, že jsme byli někde ve čtvrti poblíž letiště. To letiště vidíte tamhle na pravo dole. Je to letiště v Aleppu, které má svou vojenskou část, která tehdy byla pod kontrolou armády. Ona je pod kontrolou armády, pokud se na tom něco v posledních několika málo dnech nezměnilo stále. Je to jedno z míst, které používá syrská armáda k tomu, aby si udržela kontrolu nad částí největšího syrského města a samozřejmě podniká tam výpady proti svobodné syrské armádě. Svobodná syrská armáda se samozřejmě snaží toto letiště dostat pod kontrolu, ale je to zatím příliš velký oříšek. Ona dostala pod kontrolu některé menší vojenské základny, některé menší letecké základy na severu Sýrie, tady
s alepským letištěm se jí to zatím nepodařilo. Já jenom pro ty z vás, kteří se zajímají o reportérskou práci, chci ukázat přesně, kde ta reportáž vznikala. To letiště vidíte tady vpravo dole. Ta ulice, na které se prakticky celá ta reportáž odehrávala, je vyznačena tou červenou čárou. Tam probíhal ten boj. A když budeme ještě o kousek blíž, tady je to stranově trošku otočené, sever je takhle na levou stranu, tak to je ta ulice, o kterou se tehdy vedl boj. V tom červeném kroužku probíhal ten nejostřejší střet, se blížil ten tank, takhle po té hlavní třídě zprava, a tamhle ten červený ovál znázorňuje místo, kde bylo jakési zápolí, jakýsi týl, kde povstalci se střídali, někteří z nich tam čekali na to, až přijde jejich řada jít na to, do té přední linie. My jsme tam s nimi točili ty rozhovory. Tady na té ulici, která je čárkovaně vyznačená, se rozhovory točit nedali, tam už se bojovalo, bylo to asi půl kilometru. Takže pro ty z vás, kdo se zajímají o takové detaily, tak jsem chtěl jenom ukázat. To je asi z mé strany všechno. Chtěl jsem představit v krátkosti práci reportéra v Sýrii. Samozřejmě po té, co jsem odešel z České televize, tak to neznamená, že se Česká televize přestala Sýrii věnovat. Nedávno tam byl můj kolega Jakub Sám, to možná jste viděli některé jeho reportáže, byl taky v Aleppu, situace tam už se zase trošku posunula jiná, ale pořád je velice tragická, takže asi můžeme dát prostor dotazů. Já nejdřív poděkuji za skvělé autentické představení pro precizní novinářské práce v takových podmínkách, jaké ty panují v Sýrii. Teď teda bude prostor pro vaše dotazy. Já sama jim mám několik, takže pokud byste se neptali, tak se budu ptát já, ale věřím, že z vaší strany spíše přijdou ty názory, náměty a různé otázky. Já prosím pár, která se vezme tady mikrofon bez dátový, a prosím vás, jestli byste mohli ty otázky formulovat do mikrofonu, aby byli slyšet potom pro všechny a zároveň na kameru. Takže nějaký dotaz? Jestli ne, tak se tam já. Dobře. Opravdu žádný dotaz. Tak fajn. Mě by zajímalo asi, teď se přemýšlela při té druhé reportáži, když jste byli pozvaní na základě nějakého pozvání a víza uděleného vládními složkami. Zda jste si připadali jako určitý nepřítel státu, že vás tam vozili opravdu takto kontrolovaní na autobusech, nemohli jste svou práci dělat tak, jak je zvykem, a zároveň v tu chvíli v médiích paralelně vás označovala právě vláda jako za určité nepřítele státu, rozvrhliče a teroristy. Já nevím, jestli nás, myslíte nepřátelé syrského státu. Dobrý. Nevím, jestli nás vláda označovala za nepřátelé státu. Nenarazil jsem na žádný materiál, který by byl věnován naší přítomnosti v Sýrii. Nevylučuju, že nějaký mohl být syrská agentura Sana, například nedávno přinesla zprávu přítomnosti zahraničních novinářů, včetně českých. Možná, že něco napsala i u nás, ale přiznám se, že jsem to nezaregistroval. Víte, my s tímto žijeme víceméně pořád. Musíme vycházet i s lidmi, nebo točit s lidmi, kteří nejsou nám naklonění, kteří s námi spolupracují, prostě proto, že jim připadá, že je to pro ně třeba v některé fázi nějakého konfliktu zrovna výhodné. Snažíme se přistupovat k tomu profesionálně. Samozřejmě mohli jsme natočit jen to, co nám ukázali, snažili jsme se alespoň bokem nebo nějakým způsobem, aspoň třeba z toho autobusu, natočit věci, které třeba nebylo zbytí, aby jsme kolem nich jeli, a nebylo to úplně to, čím se chtěla syrská vláda chodit, ale prostě byly to podmínky samozřejmě velmi, velmi těžké a není to rozhodně ideální pro vznik nějaké špičkové reportáže, ale tak to prostě je, musíme se s tím smířit. Řada mých kolegů pracovala v daleko horších podmínkách. Pan byl v Iráku před pádem Saddáma Husajna, byl pod daleko tvrdší kontrolou, konec konců stejný reportér byl v Severní Koreji. Takže
jsou to podmínky, s kterými musí novináři čas od času zkrátka dobře nějak být. Se neobrátím zpátky na publiku, zda máte někdo dotaz? Vidím, že ne, tak jo, tak zpátky. Tak si chtěl zeptat, jak jste se dorozumívali v Sýrii, mluvíte arabsky? Bohužel ne, ale hrozně se to stydíme, je to velký dluh, který má a už mnohokrát v životě jsem se snažil ho napravit, ale když jsem na to neměl dostatek času, naposled jsem se přihlásil k kurzu arabštiny asi před 3/4 rokem a pak můj odchod z České televize znamenal mimo jiné, protože jsem tyhle plány změnil. Jako domluvím se jako základní slůvka, tak abych nějak byl v kontaktu, takový základní lidským kontaktu s lidmi, ale samozřejmě rozhovory v arabštině dělat nemůžu. Potřebuji tlumočníka, potřebuji někdo domluvit anglicky. Zajímavé je, že v Sýrii minimálně teda v tom Aleppu bylo poměrně dost lidí mezi těmi bojovníky, kteří mluvili anglicky, asi jste to slyšeli v té reportáži, ten jeden mluvil vyloženě dobře s americkým přízvukem, jsme se s ním pak bavili, on říkal, že studoval v Americe, že tam dokonce nějak dobu žil a vrátil se do Sýrie, aby právě se přidal k té syrské svobodné armádě. Překvapivě to byl menší problém, než jsem čekal, zrovna v tom Aleppu. Děkuji, další dotaz. Já bych se chtěla zeptat, když jste vlastně byli v té řeči reportáži. Oni na to byli už zvyklí, my jsme zdaleka byli první štáb, který v tom Aleppu byl už v té době, ale dokonce nastálo zůstávali štáby některých velkých televizí, některých velkých médií. Byly tam takové improvizovaná místa, kde se dalo strávit noc, kde se dalo bydlet, odkud se dokonce dali posílat reportáže, potřebujeme poměrně slušné internetové připojení, nebo když chceme dělat živý vstup, to znamená něco takového, co jste viděli úplně v Google, té první reportáže, tak na to dokonce takové připojení stále ještě nestačí, na to třeba nějaké satelitní spojení, tak i v Aleppu, i v té válečné zóně už tehdy taková místa byla, ale zůstala tam, bylo spojeno s takovými problémy logistickými a samozřejmě s obrovským rizikem, že jsme se rozhodli, že tam prostě pojedeme ráno a že se vrátíme. Ti povstalci věděli, že tam novináři jsou, neměli problém nás vzít do té první linie. Zároveň nám ale zdůrazňovali, že za nás nemají žádnou zodpovědnost, že se prostě musíme smířit s tím, že je to první linie, kde se válčí a že se může kteroukoliv vteřinu stát, že prostě příští raketa z toho vrchu spadne právě tam. Takže nám říkali, chcete, pojďte. Rozmyslete si, je to vaše volba na tohle. Díky. Další dotaz, prosím. Chtěl zeptat, jestli byste nějaký váleční novináře, jestli nějaký kodex se chce chovat, abyste jako případně moc tady schoval, nebo něco takového. Jsou kurzy, já jsem hlavně ale neabsolvoval, ty kurzy se odehrávají ve Vyškově, v tom vojenském prostoru, já jsem tam byl na vojně, takže se tam to nikdy nechtělo. takže jsem se na žádný kurz nepřihlásil. Kodex přímo není, ale samozřejmě každý rozumný šéf-redaktor zdůrazňuje svému štábu, který vysílá do nějaké takové oblasti, že musí dbát na svou bezpečnost, že prostě první priorita je, aby pokud možno se jim nic nestalo. Samozřejmě zdůrazňovat je jedna věc a druhá věc je přivést tam nějaký materiál. Ten materiál se prostě nedá natočit 100 km od Aleppa. Ten materiál se dá natočit v Aleppu a další. To ještě pouze v jedné ulici, kde zrovna se bojuje. Jedné z těch ulic, kde zrovna se bojuje. Bohužel to tak je. My samozřejmě netrpím žádnou toho adrenalinovou. Dělám tu práci pro to, abych prostě odvedl nějaký výkon profesionální a jsem ochoten podstoupit riziko. V tomto případě to bylo riziko asi největší vůbec všech reportážních cest, ale snažili jsme se zkrátit dobu, kterou strávíme třeba natáčení té reportáže na co nejkratší úsek. No, tak úplně nešlo, nebyli jsme úplně vlastními pány, nemohli jsme se pohybovat. Vůbec jsme nevěděli, kde jsme se
se dozvěděli až dodatečně, jsme si to tam na GPSce našli, potom jsme si to nějak dohledali. Takže nebylo to úplně pod naší kontrolou, ale samozřejmě snažili jsme se riskovat co nejméně, ale určitému riziku se nevyhne. Prostě zvlášť televizní novinář nebo fotograf, který potřebuje mít záběr, musí tam, pokud se ten záběr dá udělat. Píšící novináři jsou možná o trochu líp, ale já nepodezřívám, že by se že já je některý tým znám i některý, který byl v Sýrii a vím, že tu práci taky dělají poctivě. Já bych si to zeptat, když jste říkal, že jste měli původně záměr udělat reportér vlastně ohledně turistických parlamentních voleb, tak jakým způsobem vlastně vypadá vaše příprava na reportáž, když se to tak náhle změní vaše plány, jak potom třeba aktualizujete v průběhu času jako zahraniční zpravodaj, který má jako více aktivit, vlastně ty informace o tom regionu, kterém referujete. Ještě tam byl vždycky rok nějaká pauza. A potom jakým způsobem se třeba předává agenda tomu novému zahraničnímu reportérovi, který tu vaši agendu třeba předává? Jestli myslíte procesu do Turecka, tak to není tak, že by tam někdo přiletěl a dělal ty volby, ty volby jsme prostě udělali z Prahy právě z těch agentů, který jsem mluvil předtím. Co se týče změny plánu, samozřejmě je to věc, která vždycky hrozí, když člověk jede na nějakou připravovanou cestu, jako byly třeba ty turecké volby, tak má většinou ten program poměrně detailně naplánovaný, zvlášť v případě událostí, jako jsou volby, kde to prostě naplánovat jde. Máte termín voleb, víte, které kandidují strany, víte přesně, kdy budou výsledky, nebo zhruba kdy budou výsledky, takže tam si lze udělat ten plán, lze si naplánovat schůzky, lze si naplánovat témata. Víte to půl roku dopředu, že tam budou volby a třeba 3 měsíce, 2 měsíce dopředu, že tam pojedete, takže to je spousta času, takže většinou takováhle cesta je docela dobře naplánovaná. Jsme ji docela dobře naplánovanou měli, protože jsme ji v půlce museli přerušit a dělat něco jiného. To prostě je riziko, nebo to je to součást naší práce. Samozřejmě na natočení uprchlíků na turecko-syrské hranici jsem se tehdy nepřipravoval vůbec, tak to prostě přiletěli a snažili jsme se nějak rychle zorientovat. Mojí výhodou bylo, že jsem právě tu Sýrii a dění tam pokrýval nejen na těch třech cestách, ale i mezi nimi právě z toho agenturního zpravodajství. To znamená, že jsem nebyl úplně mimo obraz, nebylo to pro mě úplně novinka, že na severu Sýrie probíhají boje a Turecko hranice překračují uprchlíci. Samozřejmě nevěděl jsem přesně, kde to je, nevěděl jsem, kde jsou ty tábory, ale to je otázka, kterou jsem třeba vyřešil během prvního dne tam. Díky, další dotazy. Jako je to samozřejmě problém, to určitě ano, je to ten syrský konflikt je samozřejmě navíc čím dál tím, jak se prodlužuje, eskaluje, tak je čím dál tím víc spletitější, hrají tam roli strany nebo síly, které tam třeba ze začátku úplně přítomné nebyly. Samozřejmě povinností každého novináře je snažit se maximálně odhlédnout a speciálně na místech, jako je Sýrie, a je jedno, jestli jsme tam jako oficiálně akreditovaní novináři syrskou vládou, nebo jsme na straně rebelů, prostě odhlédnout od toho, že zrovna nás někdo veze autobusem, nebo že zrovna nás někdo provádí nějakou bojovou zónou. Je to věc, která asi pak je vidět v té reportáži, jestli se člověku podařila nebo ne. Já jsem se snažil maximálně zachovat odstup od toho, co si mohu myslet o legitimitě té či oné strany v té válce. Samozřejmě úplně to asi nejde. Jde to asi líp,
případě, že člověk píše právě tu zprávu, nezúčastněnou agenturní zprávu v Praze, než když točí reportáž na místě. Ta reportáž je vždycky osobnější, je to vždycky autentičtější pohled jednoho konkrétního člověka. To neznamená, že by ten reportér měl do reportáže promítat nějaké svoje názory nebo sympatie. To ne, ale tomu subjektivnímu pohledu je tam ještě mnohem těžší se vyhnout, než v případě toho opravdu věcného zpravodajství, které děláme s agenturou v Praze. Děkuju. Co vás ještě zajímá? Pan Maláček na začátku říkal, že odpoví na cokoliv, co se bude snažit, takže se ptejte na cokoliv. Já bych se chtěla zeptat na tu naší třetí cestu do Sýrie. Jste vlastně už předtím říkal, že tam byli nějaký zahraniční novináři, ale byly tam nějaké další kontakty, o kterých jste viděl, že se na ně můžete obrátit? Měl jsem nějaké kontakty, ale ono se ukázalo, že v Sýrii někomu zatelefonovat je problém. Tam třeba mobilní síť prakticky nefungovala, v těch severních oblastech fungovala turecká síť, takže řada lidí, kteří potřebovali mít kontakt třeba s novináři, tak měla tureckou SIM kartu a fungovala na turecké síti. Měl jsem nějaké kontakty, snažil jsem se nějaký lidem volat, ale v případě takovéto cesty, v případě takovéto události je většinou člověk zjistí, když na to místo dojede, že ta příprava mu není příliš špatná a zjistí třeba, že některé věci jsou mnohem jednodušší, než si myslel. Třeba zjistí, že není vůbec problém se dostat do té Sýrie. Mysleli jsme si, že to bude problém, že budeme třeba den čekat na tureckých hranicích, že nás třeba turecká strana nebo jich pustí, nebo bude vyžadovat nějaké, já nevím, papíry od České televize. Vůbec to nebyl problém. Uhl nám měla Baroš trošku, jak mám nevnout, ale takže některé věci, kterých se bojíte, nebo máte pocit, že nepůjdou, tak jdou úplně snadno. Jiné zase třeba nejdou, když si myslíte, že by mohli jít, máte kontakt, nebo zjistíte, že ho prostě nesežene. Ale ano, jak už je tam víc těch novinářů, to není jenom v Sýrii, to je v oblastech i dalších, kde ti novináři přijíždějí, je tam nějaká koncentrace, tak je tam se tam vytvoří taková skupina lidí místních, většinou jsou to lidi, kteří třeba umí anglicky trošku, kteří to vidí tak ekonomickou příležitost a po nějaké době chápou, co ti novináři potřebují, jsou schopni to nabídnout, vědí, že potřebují prostě taxíka, že potřebují tlumočníka na angličtiny, že potřebují přespat někde nebo něco podobného. Takže když jsme přijeli do toho Azazu, tak tam ta situace už byla v té fázi, kdy nesnad, že by to bylo, nesnad, že tam bylo tiskové středisko a možnost vzít si průvodce, to určitě to ne, ale nebylo to takový problém, jak jsme měli strach, že by mohli být. Díky moc. Další otázky? Dobrý večer. Já bych si chtěl zeptat, jak reaguje rodina, vaše rodina, jako osobní otázka, jak reaguje vaše rodina na to, že vlastně jedete do oblasti, ze které se nemůžete zvrátit, případně jestli si to připouštíte vůbec sami, jsme tím přemýšlíte. Přemýšlím nad tím určitě. S kameramanem Martinem Boubínem jsme zrovna měli takový moment v tom výstavu, když jsme letěli na tu druhou cestu a když jsme vystoupili z letadla z Prahy a první, co nám píklo na mobilu, to byla SMS o tom, že Homsu, kam jsme se chystali, zabili francouzského reportéra, tak samozřejmě to nejsou příjemné momenty. Rodina s tím umí žít. Já jsem tu práci dělal mnohem dřív, než jsem měl rodinu, takže v podstatě moje rodina ani neví, že bych dělal někdy něco jiného, nezná to, takže spíš těžce nese, že odmítám cestovat po dovolené. Ale samozřejmě nic příjemného to není, je to, ale zase musíte si uvědomit, že ta cesta třeba do toho, ale byla opravdu extrémní. Jo, to byl není denní chleba zahraničního reportéra v České televizi. To bylo opravdu extrém. Nebyla to jediná nebezpečná cesta, na které jsem byl, rozhodně to nebyla jediná nebezpečná cesta, na které reportéři České televize byli za poslední dva roky, těch byly desítky, zvláště v době arabského jara, těch různých povstání a revolucí, ale
naštěstí to není úplně běžná věc, kterou bychom každý týden museli řešit. Já si možná ukázám slovo na chvilku. Mě by zajímalo, zda by se doporučil tady studentům místní fakulty právě zkusit tady tu terénní autentickou zkušenost, tedy je na nějaký terénní výzkum, po případě podívat se do zahraničí, právě podívat se na ta témata, která nás zajímají z blízka, či spíše udržet takový ten akademický, více otažený, jako neutrální přístup tím, že například vypročíme z naší biotiky. Já si myslím, že odstup je dobrá věc, ale možná si představuji pod slovem odstup něco trošku jiného, než snahu nepodívat se někam. Já myslím, že podívat se někam je vždycky dobře, i asi v akademické sféře. Rozhodně bych nikomu nedoporučoval, aby jezdil do Aleppa, to určitě ne, ale zase pokud někdo studuje nějaký obor, který se tohoto týká, tak samozřejmě bude velmi profitovat i z toho, že se tam podívá, ale samozřejmě je to spojeno s opravdu extrémním rizikem. Chtěl říct naprosto s velkým úrazem. Na Povstalce jsem dostal kontakt od člověka, s kterým jsem se potkal v Azazu. Byl to švédský novinář, který dělal svůj rovný díl v Sýrii, než my. Den, kdy jsme tam přijeli poprvé, jsme se tam potkali s několika kolegy, které jsme předtím neznali. Dostal jsem turecké telefonní číslo na člověka, který mi byl představen, nebo který mi bylo řečeno, že dokáže zprostředkovat cestu do Aleppa, dokáže zprostředkovat kontakt s nějakým povstaleckým oddílem, což se ukázalo, že byla pravda. Samozřejmě to, že ty severní části Sýrie nebo jejich část je pod kontrolou povstalců, neznamená, že by se tam oni anebo zahraniční novináři mohli pohybovat naprosto volně a svobodně. Není možné, nebo tehdy nebylo možné, myslím, že to není možné ani teď například projet bez problémů, bez nebezpečí hlavní silnici z Kilisu, z Azazu do Aleppa. Ta byla pod kontrolou, ta byla stále kontrolovaná syrskou armádou, způsob je velikou oklikou přes polní cesty, přes které jsme samozřejmě sami bez nějaké pomoci místních lidí vůbec neměli šanci najít. Takže tyhle ty kontakty samozřejmě jsou naprosto různé v takovéto oblasti. Co se tam ještě najednou věc, jsem to zapomněl. No, my jsme měli možnost vidět pouze jeden konkrétní uliční boj. Já vám nemůžu říct, nevím to, jakým způsobem probíhá distribuce zbraní v rámci třeba celého Aleppa, v rámci nějakého velitelství, které má pod sebou třeba provincii nebo větší část území. My jsme viděli uliční boj, bylo zajímavé. Bylo to pro mě v jistém způsobu překvapivé. Viděl jsem, že těch ručních zbraní, to znamená samopalů, kulometů a protitankových střel, zdálo se, že povstalci nemají nedostatek. Rozhodně se mně nezdálo, že by jim nějak museli šetřit nebo tak. Vypadalo to, že opravdu jich mají dost. Můžeme spekulovat o tom, jestli to byla nějaká inscenovaná bitva to nebyla, ale jestli novináře zalezli do této ulice proto, aby viděli dobře zorganizovaný oddíl syrské svobodné armády, je do jisté míry možné, ale já si to nemyslím. Já si myslím, že to byla autentická bitva, stejná, jako probíhala všude, kde se v té době bojovalo. Takže můj pocit byl, že pro ten pouliční boj povstalci jsou vybaveni dostatečně, že ho zvládají. Výhoda je ta, že mnoho z nich jsou přímo z toho města, o které bojují, takže znají ty domy, znají ty ulice. Ono v případě Aleppa tak úplně pravda není. To ale bylo hodně těch bojovníků, které bylo odjemný, protože, jak víte, kdo se o situaci v Sýrii zajímá, tak ale to dlouhou dobu se jak
jako město celé, nebo prostě většina obyvatelstva jako nepřipojovalo k té revoluci. Ani teď to není rozhodně úplně 100% podpora, takže ano, ti bojovníci jsou často z toho města, znají ho, to je pro ten pouliční boj samozřejmě výhoda v tom případě, ale to tak úplně nebylo. I ti lidé, s kterými jsme mluvili, tak nebyli potom. To je pravda, ale co se týče zbraní, tak můj pocit byl, že jsou pro tento typ boje vybaveni dobře. Samozřejmě to byla otázka, jsou tedy ze vzduchu, jsou tedy těžký zbraní a podobně. Máte další otázku? Naprosto profesionální servis byl
v závěru byly popisky velmi přesné. Ano, demonstrace, tolikátého v tom a tom městě, tolik hodin, tolik lidí, a nevím, skončila nějakým zásahem armády, vyžilo kolik lidí. Samozřejmě je to propaganda jedné strany, takže nemůžu podrázat jednou minci o tom, co z těch amatérských závěrů lze použít a do jaké míry lze věřit. O tom se vedly debaty, jak jsem říkal už na začátku, ale určitě toto sehrálo obrovskou roli. A postal si z toho věc, aby si uvědomil. Děkuji. Nám se vybil mikrofon, takže poprosím další dotazy spíše křikem nebo hodně hlasitě. Máte jednu otázku? Tady je. Já bych se zeptal ohledně té turecké strany hranice, tak na základě vlastní zkušeností, jak byste popsal vztah k tomu konfliktu obzvlášť u hranic? Já jsem měl pocit, že turecká strana to zvládá velice dobře. Možná, že se to změnilo, protože my jsme tam byli na jižním Turecku, vlastně, kde jsme se soustředili na ty uprchlické tábory, v roce 2011, v roce 2012 v srpnu jsme samozřejmě na turecké straně hranice byli, ale vlastně jsme žádný uprchlický tábor ani nenavštívili, protože naše těžiště, naše práce bylo přímo v Sýrii, takže ano, mluvili jsme tam s lidmi samozřejmě, ale ne úplně dopodrobna. Zdálo se mi v obou případech, že Turecko tu situaci zvládá, že tam prostě distribuuje poměrně velké množství pomoci, že ty tábory celkem profesionálně jsou organizované, není to žádná nějaká země, nějakých cel, které by tam někdo si své pomocí stavěl. Měl jsem z toho poměrně dobrý pocit, možná se to změnilo, protože samozřejmě těch tam přibývá. Je v tu chvíli, jestli se nebude už skoro milion, nebo možná i víc, samozřejmě všichni jsou v Turecku, ale určitě ta situace je napjatější, než byla tehdy, ale speciálně v tom jižním Turecku, v tom jižním cípu Turecka, tam jsem měl pocit, že ten vztah místních lidí k uprchlíkům je rovný. No i dobré těch uprchlíků nebylo tehdy ještě tolik, takže neznamenali asi nějakou zásadní zátěž pro ten region. Za druhé, ten region je eticky dost smíšený, já mám pocit, že v roce Sýrie si najednou dělá nárok, já si nejsem úplně jistý, teďka tady tím, ale žije tam spousta arabských mluvících obyvatel nebo Arabů, a takže ty uprchlíci tam našli nejen uprchlické tábory, ale i řada z nich bydlela u příbuzných a podobně. Nosili potraviny každý den, někteří z nich přecházeli ten přechod do Syrie, nosili tam chleba a podobně. Takže já pamatuju si na jeden rozhovor, který jsem tam dělal ve vesnici Kůveči, která je kousek od toho Jahalegi, kde mi říkal někdo z místních obyvatel, že jsou to prostě muslimové jako my, nespotřebují pomoc Unii, ty právě potřebovat my. Nevím, jestli to není příliš idealistický pohled, možná, že už s přibývajícím počtem těch uprchlíků je to jinak, ale tehdy to bylo docela pod kontrolou. Nějaké další otázky? Prosím. Jste mluvil o tom, že jste byli v Turecku a jezdili jste tady do Syrie, ty reportáže natáče. Využívali jste nějaké třeba placené služby, nějaké třeba většinu, nebo to byly nějaké služby převaděčů jsme nevyužívali, protože nebyly potřeba, tam byl hraniční přechod, který bylo možné přejít bez problémů. Takže přímo až do Alepa jste šli sami? Ne, do Alepa jsme museli samozřejmě jet s místním člověkem, který znal ty boční cesty, věděl a neustále to kontroloval cestou. Když se dostal na signál, tak okamžitě volal někomu, jak ta situace vypadá aktuálně. Nevěděl, jestli armáda třeba zrovna není někde, kde se chystá je. Takže to jsme rozhodně museli užít služeb místního člověka, ale jako převaděč vyloženě přes hranici ten potřeba nebyl, protože se tam přes bylo přejí volně. Jsem tam v srbské televizi, jako se objevují nějaký zahraniční novináři a součil většinou jako součást té srbské propagandy, zahraniční novinář, který je s námi, který je nedávno tam dokonce nějaké státy náška. Když jste tam byli oficiálně, ale třeba toho, nebo třeba ve vašem okolí, novinářů, zastavili jste třeba něco podobné, byla tam nějaká snad, třeba vás objeví, nebo vás třeba a vzíte se ke své straně, třeba jste se někde objevili, nebo tak nějak. Snaha ovlivnit nás tam samozřejmě byla. Mluvili jsme se spoustou lidí, kteří byli prostě z toho oficiálního provládního tábora.
Nebyla tam snaha nějaká vyloženě dramatická typu, že bychom byli nuceni natočit rozhovor s někým, tam nám nechávali jako svobodu. Museli jsme rádo přijít na ministerstvo informací, tam jsme řekli, že bychom rádi se podívali do Honsu, oni řekli dobře, možná, že to zítra bude možné. Chvilku se tam s námi bavili, vysvětlovali nám svůj pohled na situaci v Honsu. Taková to snaha tam byla. Neuvědomuji si, že by nás točila nějaká syrská televize, ale zase je to možné, nemůžu zloučit. Ale rozhodně jsem žádné nedával rozhodně. Takže mě zajímalo, že novináři, které se objevují, to se objevuje přímo v nějakých pořadech, to znamená, že už jako... Jakože sedí ve studiu. Sedí ve studiu a povíde. Tak to ne. Jako tohle vše na polici, nevím, nevím, o čem je to. Já se zeptám, že by zajímalo návaznosti na to, že se Na otázku, kdy si myslím, že to skončí, jsem odpovídal už xkrát v minulosti, dokonce dvakrát nebo třikrát v takové nějaké oficiálnější konstelaci v rozhovoru pro nějaká média a bohužel musím říct, že jsem ve všech případech spletl, protože ve všech případech jsem říkal, že ten konflikt eskaluje do té míry, že si nedovedu představit, že by se neblížilo nějaké rozuzlení, ať už se to vítězství konečné nebo dočasné přeleje na tu či na druhou stranu. Tyhle rozhovory proběhly všechny pravděpodobně mezi mojí první a druhou návštěvu Sýrii, to znamená první polovině loňského roku a to je doba už docela vzdálená a vidíme, že ten konflikt nejenže nepřestal, ale eskaluje dál, takže já nevím, jestli skončí brzy. Myslím si, že to bude do značné míry záviset na mezinárodním společenství, na tom, co dělají velmoci světové, pokud něco udělají, pokud dojde k nějaké dohodě na řešení. Myslím si, že Sýrie samotná dokáže mezi sebou, Syřané samotní, dokáže mezi sebou bez nějakého vměšování zvenčí bojovat velice dlouho, protože prostě ani jedna strana není schopná už teď to vítězství zvrátit na svoji stranu. A to byla otázka. No, v řadě těch oblastí, v řadě těch míst, kde jsme byli, to znamená sever Alepa, Azaz, tam žádný normální život neprobíhal v té době. Něco jiného byl Damašek v letu 2012, tam v podstatě člověk o žádné válce příliš nevěděl, to už je dneska samozřejmě tak úplně jiný. Ale v té době to bylo víceméně normální město, i když samozřejmě bylo daleko méně živé než před válkou, ale válka přímo tam nebyla, dneska už tam je taky. V těch místech, jako je Azaz, které už vlastně tehdy byly prezentované tu syrskou svobodnou armádou jako dobité, možná osvobozené území, tak tam jakési náznaky normálního života zase začínaly se objevovat, ale samozřejmě je to město postižené válkou, nefunguje tam nic, nejde tam elektřina, neteče tam voda, na chleba se stojí v dlouhatánských frontách. A navíc i to zdání míru, nebo toho, že ta válka už tady skončila, bylo opravdu jenom zdání. My jsme to přesvědčili na vlastní oči. Třetí den našeho pobytu v Sýrii na město Azaz byl proveden letecký útok, při kterém zahynul, já už to nepamatoval, na pocit něco kolem 40 lidí. A bylo to 2 hodiny poté, co jsme tam odjeli do Turecka, měli jsme pocit, že jsme tam naprosto bezpečí, takže to zdání prostě nějakého bezpečí nebo toho, že válka je za námi, že teď se bojuje Alepo, ne v nás, je opravdu jenom zdání, že místní obyvatelé na rozdíl od nás, takže je vědí. Dotaz publika? Jo, já
že zase v tom našem sdělu svobodný, jako s vlivovém zásadě, je co se týče, ať jako není to jenom válka v Syrii, ale třeba i válka v Libii, takže ten pohled je strašně jako jednostranný. Se, já si tam v televizi vyděší reportáž o Syrii, zlý, ukázal Asad, rozbombardoval pekárnu. Ale druhý den se ukáže, že to už třeba měsíc pekárna nebyla, že tam bylo jako velikolství nějaké té fronty, které jako pojmenované v nějakém tom učeníkově, takový takhle zalostrosti. Proč se nemluví třeba o tom, že ta takzvaná svobodná syrská armáda rozkrádá továrny po celé Syrii a jako vybavení jako továrny podává do Turecka s vědomím turecké vlády. Proč se nemluví o fakt jako tam, já jsem totiž teďka nedávno, já mám píče, že se znám s panem Darek Solisem, který nedávno se vrátil ze Syrie, byl tam jako za zpravodajský portál AC24, společně s paní Terezou Spencerovou z literárních novin, která se dlouhodobě věnuje výzkumu. A oni natočili přímo rozhovory s vládními činiteli, ještě s velkým muftím Syrie, kterému FLV zabili syna. A ti lidé jako mluví úplně o ničem jiném, než já se dovídám z našich médií. Oni mluví o spiknutí proti Syrii, spiknutí Saudské Arábie, Kataru, kdo to připomenul, že tam sídlí jako Al Jazeera a Al Arabiya. Takže ty informace už nás jako z tohohle jako důvodu si myslím, že to jsou jako dost jako zaujaté. A vlastně proč když je to přijde jako hodně pokrytecký, že se tady furt jako mluví o tom, jak jsou ty média objektivní, ale mě nezbývá nic jiného, než se dívat na ruskou televizi, iránskou televizi a nevím, jaký televize těch nepřátelských jako režimů, tak jako ten zvaný, abych se dozvěděl vlastně mnohem objektivnější jako pohled na tu věc. Já to chápu, že... Já připadá vám, že se v současnosti nacházíme v něčem, co by se dalo nazývat jako informační válka. Informační válka to bezesporu je, to by ne, že připadá, ale každá válka je taky informační válka. Nebudeme vůbec zastírat to, že obě dvě strany toho konfliktu vedou propagandistickou válku, to je bez debat. Konec konců úplně stejně to bylo ve všech válkách, které probíhaly před touto. Samozřejmě ta otázka, kterou nastolujete, je velice závažná. Jo. Třeba konkrétní dotaz, proč neinformují média o tom, že povstalci rozkrádají továrny a prodávají je v Turecku. To je třeba přesně dotaz, který, nebo přesně problém, který, na kterém se dá dobře demonstrovat rozdíl mezi iránskou televizí, že pokládá se koukáte na Press TV, kde to vyměněná publicky, a západní televizí. Nám prostě nestačí svědectví nebo nějaká informace o tom, že se toto děje. A potvrdit tuhle tu věc do té míry, abychom my, nebo kterákoliv jiná západní televize, byla schopná to odmyslet reportáž, je zásadní problém. Prostě to je skoro nemožné. Ne, že by se o to televize, které mají větší přítomnost na místě, větší prostředky nesnažily. Konec konců ve zprávách televizí, jako je BBC a jak je váš pohled na nich, se věci, které rozhodně nepocházejí z propagandy rebelů, objevují naprosto běžně a objevují si v české televizi, konec konců dnes už o důkazů o zločinech proti lidskosti spáchaných těmi povstalci máme spoustu, to už samozřejmě o tom informovat můžeme, a taky to děláme. Česká televize to dělala, když to dělala, když jsme tam pracovali, a když bych se divil, kdyby opustila tuto žurnalistickou lidí povím odvod. Je to problém, jo, ale můj názor na to je ten, že Press TV rozhodně je nesrovnatelně méně objektivní než kterákoliv západní. Můžu doplnit jako samozřejmě třeba ta ruská televize, jako iránská televize, jsou to státní televize, ale já to jasně na problematiku získávání jako informací o konfliktu Syrii dívám takhle, že já jsem zároveň pozorovatel, ale
musíme mít co nejvíc jako úhlu pohledu. Jakoby to nic mého nezbývá, aby si podpořil ten názor. Ale prostě proč, jako, proč se nemluví o tom, že tím ta svobodná světská armáda je jakožto na první blíž, jako když tam jsou první jako Al-Qaida, jako islámský fundamentalista a podobně, ale že oni sami mřičí, jako myší, jako minarety, jako zmiňovala jste ty videa na YouTube, já si každý den napíšu prostě Sýrie, dám jako ze dneška, a to je fakt hrozný, co se tam dělá, ale to je s ním. Jako mě to přijde ten nepoměr, jako strašně velký. Možná je to nepoměr, já si myslím, že o zločinech, které páchá ta druhá strana, západní média informují, asi možná o nich informují míň, než o zločinech, které páchá ten oficiální režim. Ale ono je podle oficiálních zpráv nejrůznější neziskových organizací, OSN a podobně, prostě ten poměr v té Sýrii je větší na těch zločinů proti lidskosti, je skutečně na straně toho režimu. Neznamená, že by rebelové žádné páchají tak a média mu informují, ale ten nepoměr je podle mě způsoben tím, že ten nepoměr je opravdu přímo na místě. Já se to navážu zeptám z pana Moláčka, pokud se zajímáme o dění v Sýrii. Jaká média by to měli podle vás sledovat? Kde můžeme najít nějaké zajímavé informace, které jsou třeba trochu objevící? Mrzí mě, že nemůžu vám doporučit můj vlajkový teď pořád na vlastní oči, který se dění v Sýrii nevěnuje, ale jinak je to skvělý pořád. Ve středu večer vždycky. Samozřejmě o Sýrii informují více či méně všechna světová média. Já osobně mám rád zpravodajství BBC, podle mě práci, kterou vládí reportéři BBC v Sýrii, já považuji za skoro vrchol žurnalistický, který jsem měl možnost vidět. Ať už jsou to reportáže přímo z té válečné zóny nebo z nějakého zápolí. Myslím si, že je to skvělá novinářská práce, kdybych rád, kdyby se mě někdy něco podobného podařilo natočit. A není to o tom, že bych teď doporučoval BBC a s tím, že na ostatních televizích, na ostatních serverech kvalitní zprávy nejsou, samozřejmě, že jsou. To není jenom BBC, ale myslím si, že seriózní západní média, já se na ně nedívám tak skepticky, jako kolega, který budu přede mnou. Máte nějaký dotaz ještě někdo? Jestli já se vám musím přiznat, že já teď, co jsem v těch očích, jo, tak já to sleduju mnohem méně, než jsem sledoval předtím. Sledoval jsem samozřejmě dřív hodně server i anglický Al Jazeera, jo, díval jsem se na to. No, jako, kdybych měl hodnotit, řekněme, důvěryhodnost, já prostě věřím těm západním médiím, těm velkým seriózním, které mají ty standardy. S tím nechci říct, že by Al Jazeera bylo zbytečné se dívat na Al Jazeera nebo sledovat její web. Oni mají samozřejmě mnohem víc kontaktů v místě, mají tam početné štáby spolupracovníků. Určitě stojí za to, aby je sledovat tak. Máme prostor na poslední otázky. Můžete se zeptat na všechno, co vás zajímá, případně pokud ještě nějaký komentář. Tak bych ráda zmínila, že myslím, že nikomu nebude vadit tady z přítomných, když se třeba zeptáte i jich. Máme tady srbské občany žijící v Brně, máme tady pana doktora Čejku, který se zajímá o Blízký východ. Takže pokud máte i nějaký dotaz týkající se toho celého kontextu probíhajícího konfliktu v Sýrii, jestli mě zeptejte. Když si zeptat, nemyslíte si, že v budoucnu zanikne česká zahraniční žurnalistika ze stoupající znalostí angličtiny v Česku?
Myslím si, že nezanikne. Dokud bude Česká televize, tak si myslím, že nezanikne, protože Česká televize má prostředky a má mandát a má prostě povinnost tohle to dělat. Tak zatím se nezdá, že by od toho hodala nějak pouštět. Samozřejmě zahraniční žurnalistika je problém všude ve světě, nejenom v České republice. Zahraničních zpravodajů je po světě mnohem méně, než bylo před nějakými 15 lety. Je to určitě problém, ale z úplného zájmu bych strach neměl. Další dotaz, komentář. Já jsem se chtěl zeptat, máte pocit, že ta světská oficiální vedení už do toho konfliktu vrhli všechno, co mají, nebo mají všechno středně, nebo ten konflikt nějak intenzivní? Já jsem pokud otázku, nebo jestli vás řečí. Otázka byla, jestli už jsou ty vládní strany vyčerpány. Já jsem přesvědčen, že do toho konfliktu vrhají absolutně všechno, co můžou. Nedovedu si představit, že by někdo dělal tak obrovskou chybu, že by si schovával nějaké tajné zbraně nebo nějaká tajná ESA, která ještě nepoužil, samozřejmě mluví se o chemických zbraních a tak dál. Jo, to asi takhle daleko ještě nedošlo, ale myslím si, že v rámci něčeho, co je možné prostě použít, aby to vítězství bylo dosaženo, tak vaša se dělá absolutně všechno, co je vysvěla. Poslední dotaz. Tak se vám dá zeptám, já mám jednu kontroverzní otázku. Mě by zajímalo, co vás vedlo k tomu odejít veřejnoprávní zahraniční zpravodajství do soukromé sféry. Jsem na tuto otázku v posledních měsících odpovídal asi 20krát, takže to není chytá pro mě. Já jsem byl v České televizi 13 let v zahraničním zpravodajství a dělal jsem tam úplně všechno od elevské redaktorské práce přes redaktorskou rutinu s agenturami každodenní, přes reportérské pokrývání méně významných událostí, přes reportérské pokrývání závažnější, důležitější událostí až po to, co je vlastně nejvíc pro každého zahraničního reportéra, to je práce zahraničního zpravodaje, který je přímo na místě, má zodpovědnost za určitý region nebo určitou zemi, žije tam, je součástí takového dění. Dělal jsem to 13 let a přišel moment, kdy jsem měl pocit, že se budu buď opakovat, anebo musím odejít. A hledal jsem nějakou novou výzvu. Zatím se mi zdá, že jsem ji našel v té publicistické sféře možnosti dělat delší reportáže, propracovávat na témata hlouběji. Takže potřeboval jsem prostě nové impulzy. Jinak s Českou televizí jsem se rozešel v dobrém. Mám přeji všechno nejlepší, mám tam prostě kamarádů, koukám se na ní a rozhodně se na ní nějak nezanevřel. Děkuji za poslední odpověď. Já předtím ještě než poděkuji panu Moláčkovi za jeho účast a jeho komentáře, tak bych vás chtěla pozvat na facebookovou stránku www.sk.cz, kde můžete najít pozvánky na další akce, které budeme tento semestr pořádat. Usilujeme o to, abychom se na fakultu pozvali zástupce různých národních proudů a se nám podařilo právě nějak reflektovat takto být celý svět probíhající události v Syrii. Takže určitě si nás najdete. Kontakt najdete také tady na těch letáčních vizitkách, které jsou myslím rozhledané tady po stolech a přijdou se po případě obraťte na mě. A já tedy úplně na závěr chci jen moc poděkovat panu Láčkovi, že pozval přijal naše pozvání tady na fakultu a že přijel z Prahy a povídal nám o svých zkušenostech právě ze zahraničního zpravodajství v Syrii. Moc díky. Na kterou nedošla řada, tak samozřejmě můžete zavítat na můj Facebook, můžete mi poslat e-mail. Na Facebooku sdílím především věci z práce, v zásadě soukromého, takže koho to zajímá, tak
tam najde další informace a nebo se může být na cokoliv. Díky.